pak nám to tady pořád peciválí. Nechceš už stát třeba, bys viděl více z New Yorku? Dneska nebude energický vlog? No, činí se ve stejné poloze. Nazdar přátelé, tak je ráno. Trošku jsme pospali dneska. No, nejsem v formě teď. Já jsem vstoupil do formy, jo? Takže střihnu a pak. Přátelé, ostřím. Přátelé, jsme normální, jelita, je 1 hodina, my jsme furt na motelu, prostě jsme v New Yorku a vůbec tady nestíháme, prostě jedem, musíme běžet v New Yorku, už jdu za tebou. Já bych vám chtěl říct, že tohle je náš autobus, ale není tady řidič, takže si ho asi vememe a dojedeme si do toho New Yorku sami. Ano, to je kvalitní shuttle bus. New Yorku, omlouvám se, mám špinavý tričko. Tak jsme opět v New Yorku. We are back. Jsme zpátky na půlčíček do Times Square a teďka vlezeme do metra, abychom si jeli do Brooklynu se pořádně najíst. Jsem našel na netu, že nejlepší pizza je někde v Brooklynu, nějaká Grimaldi's, tak to jdeme testnout, jestli mají pravdu, anebo jestli kecají. Naše první zkušenost s New Yorkským metrem, takže tady turima se vchází, jak někam do kopky, kvalitní tady, kvalitní vstup do metra, dobrý den. Dobrý den, no. Tohle pořizujeme MetroCard. Tady jsou takhle automaty. Tady si pořídíte kartu. A je, co mám dělat? Tady je start, English. Ale já jsem chtěl v česky. Čínštině, do prdele. Jako, jsem v New Yorku, metro nic moc, ne? Jako máme hezčí v Praze. Ani nevíme, na jako se nám máme jet, nejsou tady moc ukazatele. Americký metro poznáte podle vlajek, samozřejmě. Ještě aby tam chyběly vlajky, to by nebyla Amerika. Jsme ztraceni v podzemí, všude trubky. Hnedka tak všude krysy. Pěkný humus. Já chci taky pozdravit mamku. Čau mami, zdravím do Kunína. Ježiš, budu furt zdravit mamky nebo co? Přátelé, tak jsme v Brooklynu a hned tady na nás kouká Brooklynský most. Myslel jsem, že je červený, jako jsou americký mosty, ne, v těch filmech, a není, no, ale tak Brooklynský most. Kamarádi, tak jsme dorazili k typu, co našel Čeněk na tu pizzu. Že je tady super pizza, jmenuje se to Grimaldi's. A asi tady je fakt super, protože normálně venku je fronta, na to, aby mohli jít lidi dovnitř. Tady tohle je fronta. Tak jsme se rozhodli, že počkáme, protože když je tady fronta, tak psychologicky mi to říká, že to bude dobrý, ne? Jestli teda nezaplatili tam, jo? To se taky dělá. Tak přátelé, už se to na mě směje. Teda ještě ne, je to takový zajíc. Já se tak těším. Je to takový zajíc pytli, ale rozbalíme tady u řeky, nebo co to je tady, moře? Nevím, rybník. Tady prostě. Už se nám to tady šine. Takhle jsme si krásně sedli pod Brooklynský most. Tady k té vodě. Koukáme takhle na New York, no. Na Wall Street a tak. A budeme tady. To je super. To je to super. Honem, recenzi. Hodně recenzi. Recenze. Honem, ty lidi na to čekají. Lidi čekají. Jsem mi úplně promítl celý život před očima. Výborné, je to výborné. Je to výborné. Tak přátelé, už taky chutnám a to se musím říct, že je to pizza, no. Pizza, no co? Prostě pizza. Tyhle, to je ta nejlepší pizza, co jsem tady jedl zatím v New Yorku. A to jsem žádnou nejedl ještě. Vždycky má nějaký típek v klobouku, ten Čeněk, vždycky. Tak abych vás za to neobral, tak ještě vám tady hodím záběrek, jo? Tady z téhle brooklynské strany. Tak, tam máme tu sochu svobody, kterou jsme se koukali. Šup. A tady jsme ze strany, kde je Wall Street a takový ty. Tady byly dvojčata kdysi, myslím, že
Jak se to jmenuje? Ten novej? Že Freedom Tower. Freedom Tower, místo dvojčat postavili. Myslím, že je to ono. Je Brooklynský most a tam je Manhattanský most. Pokud to říkám správně, nejsem to z nějaký průvodce, jo, ale... A tady voda. Tady čeněk. New York Water Taxi. Jsem chtěl jen ukázat. Jsem neviděl ještě loď jako taxi. Přátelé, profesionální modeling se tady fotí. Profesionální modeling. A tady je. O, to je motec, takhle. Ne, profesionálka se prostě nestydí a dělá tady takové cipoviny, jo, prostě. Vítám vás na Brooklynském mostě. No to je nádhera. Ne, ježiš, tady se někdo žení, vydává, všichni se tady žení. Co věci? Další, tady, další nešťastník. A tady máme selfieky na Brooklynském mostě. Jako, proč ne, že jo? Jako proč ne? Mohl bych vám to dát, sice mi vyfotíte, ale proč, jako, když si můžu udělat selfie? Přesně tak. Ty jo. Je čas říct. Mamčo, čau. Myslím tě, jsme na Brooklynu, jo? Jak to naposlím? To je přes ten most, už nikdy nejdu, jako. Nikdy nejdu přes ten most, když svítí slunce. Prdele, vedro jak. Vedro! Jako... Takový vedro, že ani nevím jaký. Přátelé, tak nyní se nacházíme na místě, kde byly dvojčata. Až do tragického útoku 11. září, to určitě všichni známe. A teď je tady prostě voda. Fontána. Freedom Tower. No, jako, je to tu pěkné, ale zároveň smutné. Takové smutné. Tady vidíme nápisy pravděpodobně všech lidí, co tady bohužel tragicky zahynuli. Je to tu hodně smutné. No. A je to vidět i na té náladě tady. Taková smutná. Přátelé, tady za mnou to je Wall Street. Jsme na Wall Street, v centru veškerého obchodu na planetě Zemi. Opravdu, když si třeba koupíte Tatranku u vás horní dolní ve večerce, tak tady se to eviduje. Tady je veškerý business. Wall Street. Potkali jsme tady českého týpka, který zná naše videa. Jak se jmenuješ? Martin. Martina jsme potkali. Čau, zdravím diváky vlogu. Zatím se tady fotíme jenom s Čechama a Slovákama a míci zatím na nás prcají. Někdo si fotí Wall Street? Já si fotím Wall Street a natáčím Wall Street. Co ještě děláš? Totální mazec. Tady chodím prostě s otevřenou pusou, pak ji na chvilku zavřu, pak ji zase otevřu prostě. No a prostě jako jinak, jako ulice, no. Co to čekat víc? Prostě ulice. To není jen tak obyčejná ulice. Ne, jako ulice. To není obyčejná ulice. Tady jsme se měli učit. Učit? New York Film Academy. A už je pozdě. Tady jsme nechodili a teď točíme takové sračky, no. To, že tu má hlavu. A u hlavy je narváno, tak já se jdu vyfotit do prdele. No, máš krásný patu. Krásnou patečku máš. Jenom chtěla zeptat, proč mu sahají všichni na koule. Někdo se fotí s hlavou. Někdo se fotí s bičíma kulema. No jo, to máš taky pěknou patečku.
není chlap, vole. Je to tohle chlap, jo. Musíš jít nějaký chlap. Ladyboy. Není, to je krasavica. Není chlap, vole. Diváci, je to chlap nebo krasavica? Fuj. Tak já nevím, jako no. Tak to má pak člověk poznat do prdele. Hele přátelé, tohle už jsme viděli ve Filadelfii, já jsem to sice nedal do vlogu, protože mi to nepřišlo zajímavé. Ale teď, když to vidím zase, tak už to asi zajímavý je. Lidi prostě se oblečou do bílé barvy, vezmou si stoličky, židličky a jdou společně někam se prostě navečeřet, někam na ulici. Ve Filadelfii jsme nakonec to viděli pak ten večer i ve zprávách televizi, na motelu, že oni normálně jedli na nějaké ulici, tam si tam dali židličky, stolečky, jedli tam se doma, zastavila doprava a měli tam večeři. To jsou prostě, já nevím, nezjistil jsem, proč to je, co to je, ale je to určitě hezká tradice. Že? Já tohle nevím, jak se to stalo, ale teď jsme na lodi. Mazec. Jaký totální mazec. To je totální mazec. Totální. A ježiši, to málem zhodila. Nějaká socha, nikoho nezajímá. Tady ty mrakodrapí. Tady chtějí vole, hlavně Čenka vidět, vole. Jo, takhle Čenka. To nám neukazuje ani, jo. Vole. Proti slunce, no, takže vlastně vidíme prd, no, ale jako snad příště. To je nějaká speciální ferry, co tady jezdí takhle zdarma, mimochodem. Jezdí zdarma. A my jsme se chtěli jen podívat z toho moře, jak to vypadá, ten New York. Tak jsme nekupovali žádný cruise, ale nastoupili jsme do ferry, co jede tady na nějaký ostrov zpátky, no, takže si zase jdem zpátky. Tak a jsme zase zpátky, hezky. Jako já mám tak rád tady to ježdění tam a zpátky, doufám, že nepojedeme hnedka už pryč zase, ale zase se vrátíme. Přátelé, čas kvapí a my nevíme kam jet. Moc času nám nezbývá, než se setmí, tak přemýšlíme, co zvolit. Máme na výběr. Chinatown, Little Italy, Soho, Greenwich Village, nebo Harlem. Harlem takhle na večer, nebo Bronx. Nebo Bronx. To jsme chtěli zajet, ale teď jak se stmívá, tak jako... Ale Bronx... Čeník má trošku strach, no. Jako ne, já jsem frajer, jako Bronx by zbouchal, se hodil, ale... Bronx by se hodil teďka projet a dát to na náš adrenalinový kanál. A nebo Central Park. Nebo Central Park. Takže napište nám, kam máme jet, ale vlastně vy to uvidíte, až už bude po všem. Do prdele. On vůbec není interaktivní. Tak když pojedeme někam, tak nám napište, že jsme tam jezdit neměli třeba. Přátelé, naše cestování je čím dál víc unavující. Odráží se to na všech členech výpravy. Přátelé, máme problém. Chtěli jsme jedin jednu stanice do Central Parku, ale nějak to projíždí stanice tohle metro. Jak to? Cidě. Cidě. No, protože to je expres. No, asi to je expres. Expresní metro, které nezastavuje, ale zastaví až v Bronxu. Prdele. A nemůže nám aspoň připrstit. My jsme potřebovali na 72. 72 a 125, projelo nám to 50 ulic. Bus číslo 2, teďka tam máme správný metroč. Přátelé, tak díky našemu failu s expresem asi zase nestihneme Central Park. Dostáváme se až za tmy. Dostáváme se za tmy, už prostě, no, ty kamery to není moc vidět, ale je prostě už přesmívá do 15 minut, je tmy jak cip. A my teprve jdeme do parku. A dostáváme se na místo zvané Strawberry Fields. Normálně park se zavírá v jednu, jako. O to nejde, ale ono se zavírá, protože v noci je to tady hodně nebezpečný, jo. Tady se zapíjí. A víte, jak je to nebezpečné? Já vám to řeknu, jak je to nebezpečné. Tady před tím barákem zastřelili Johna Lennona. Přesně tak. Jo. Kde je? Tady je ten? Tady zastřelili Johna Lennona. Jsi tady? No. Ještě možná krev trochu. No a tady by měl být někde, to je Strawberry Fields se to jmenuje, a tady by měl být někde podník, pomník jeho. Podník. Jeho podník. Jeho podník na jeho počest. To je ten pomníček. Kytičky čerstvé. Jasný. Místní zpěvák. Místní zpěvák, tady. Já tohle teď jsem vám chtěl ukázat, jak to vypadá.
jak vypadají ty mrakodrapy za tmy takhle z autobusu. Jedeme totiž už na motel. Úplně grogy vyčerpaný z toho New Yorku. Je to prostě New York, vyčerpávající, je tam to hodně. Moc jsme toho nesměli, ale zítra musíme jet dále. A plán cesty na zítra? Jaký? Plán je jasný. Plán je takový, že zítra jedeme do Buffalo. Co? To nevíš? Tak kde? To je u Niagarského vodopádu. A pěti Buffalo. Tak? Jedeme do Buffalo a pěti Buffalo. Tak když to říkáš někde, tak jedeme do Buffalo. Není? No? Jeden nebo lidi? Jeden do Buffalo. Tak prostě jedem přátelé na Niagarské vodopády. Jestli tam Buffalo nebo ne, to zjistíme zítra. Tak čau. Někteří bystřejší to zjistí už dneska. Někteří bystřejší to zjistí už dneska. Když si to rozgooglí na to. Tak čau.